Jedeme, tak jako posledně hrajeme, pátek, sobota, neděle. Jedeme, tentokrát k zeleným, šemíci se netěšej, tuší, že je přejedem. Stejně jako minule, začali to žáci, stejně jako minule, nedalo jim to práci. Stejně jako minule, to zvládli, ovládli, zvítězili 0-4, na body dosáhli. Pěkně si ty koníky, pěkně si je povodili, nakrmili cukřikem, osedlali, okočili. Pohráli si s poníkem a pak to pole opustili, té hoši drzdoští, ukázali, že mají skilly. Háčko mělo motivaci navazat, málo se dařilo a mohlo se prohrávat. Vensa se však rozhodl jim to vychytat, bravo kámo, někdy si fakt zabiják. Někdy to nejde, tak jak si přejeme, hlavy ale nesklopíme, vždycky je tu naděje. No a než se nadějeme, do poločasu vedeme, Tomášovi Fíkarovi poděkujeme. Hardcore, druhý poločas byl, nás to stmelilo a vlilo, dožil zázvor. Kámo, to bys nepochopil, tohle byla bitva proti přesile jak u Termopil. Páč to, rozhodčí zas jednou konil, pak to skoro každý divák rotil na to. Hned to Jirka přeci trefil, prohloupil je ten, co nebyl, ale já to nebyl. V neděli to mělo zapomněno z beso, vítli na něj tak, že koně čuměli jak lečo. Drostov ten se nepře, protože je každý střevo a nepromění, i kdyby golmaš vykal seno. Sami jsme si zavařili, mohla to být nálož, na tomhle tom betonu však balon není kámoš. Nepomůže ani, že se dostaneš na vápno, voky ty si kopyto, ale to už víme dávno. Drostov má splněno, má ty body, dojí to jak vemeno do pohody. Těšíme se na pivo do hospody, letos v ořechy nebudou mít plody. Aprílový počasí, zima byla krušná, teď už se snad vyčasí a mikina se sundá. Děkujeme za podporu, opravdu je nutná, jenom díky vám nám chutná.